Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa, u kterého dneska budeme jenom takhle spolu. A to proto, že to bude video o tom, jak jsem si na svoji dovolenou na Srí Lance, na který jsem byla asi 27 dní se svým přítelem, zvládla zbalit do jednoho baťušku, který měl 5 kilo, což jsem zjistila teda na letišti při odbavování. A ono to možná zní docela banálně, ale pro mě to byla relativně výzva a hlavně se mi tenhle ten postup strašně zalíbil a hrozně se mi vlastně osvědčil. A zároveň jsem si všimla, že vás taky zaujal na Instagramu, tak jsem se rozhodla, že vám o tom natočím celý video. Tak jo, tak jdeme na to. První věc, kterou jsem si uvědomila, byla ta, že když má člověk veliký kufr, tak je vždycky schopný ho naplnit. Vždycky, když máte místo, tak si tam dáte prostě ještě jednu mikinu navíc, ještě dvoje šaty, ještě tři trička. A ono, když máte dovolenou, kdy vy vezmete ten kufr, převezete ho, dejme tomu, letadlem nebo jakkoliv jinak, dovezete si ho na hotel a odtamtud už jenom vlastně se oblíkáte a chodíte pryč, tak na tom není vůbec nic špatného samozřejmě. Ale problém byl v tom, že ta naše dovolená na Srí Lance takováhle nebyla. My jsme věděli, že budeme muset být mnohem vlastně víc mobilní, že budeme chtít cestovat tuktukem, do kterého nebudeme chtít trvat velikánský kufr, vlakem a autobusem, kde, co jsme tak pozbírali různé jako zkušenosti našich kamarádů, to bývá strašně přeplněný a byla by to hrozná otrava tam tahat obrovský zavazadlo. No a zároveň jsme tak trochu doufali, že si půjčíme motorku anebo skútr a budeme moct nějakou část cesty anebo třeba i celou cestu jet na té motorce a v tu chvíli samozřejmě potřebujete mít co nejméně věcí. Zároveň je na Srí Lance z většiny teplo, takže ty věci jsme věděli, že nebudou nějak extra objemný a říkali jsme si, že bychom to teda opravdu mohli dát. A rozhodli jsme se omezit tím jedním baťohem a zkusit si zbalit do něj. V první chvíli já jsem samozřejmě měla docela paniku, protože možná pochopíte, že jsem chtěla prostě mít sebou hezký věci, chtěla jsem si udělat hezký fotky pro blog, pro Instagram a najednou jsem vlastně byla omezená tím počtem věcí, co si mám sebou vzít. Zároveň jsem ale věděla, že nechci tahat těžký zavazadlo a právě nechci tahat ani objemný zavazadlo, takže jsem se rozhodla, že tomu dám teda šanci. Ale předcházela tomu relativně veliká příprava, my jsme si zkusili zabalit doma do toho baťohu a zjistili jsme, že se vejdeme. Takže už moc nebylo cesty zpátky. No takže před cestou my jsme si udělali plán toho, co všechno chceme vidět. Trošku jsme si nazjišťovali o tom, jak tam budeme cestovat a sestavili jsme si vlastně seznam věcí, co si chceme vzít sebou. Já vám ho teďka můžu přečíst, mám ho tady připravený. A bylo to spodní prádlo, konkrétně teda 5 kalhotek a 3 ponožky. Ty ponožky, no možná jsme mohli mít klidně jenom dvoje, protože většinou jsme chodili jenom v žabkách. Potom boty, na sebe tenisky, jako do letadla, a potom sebou žabky. 5 triček, jedna mikina, jedna lehká bunda, jenom taková vlastně šustáková bunda, jedny kraťasy, opravdu jenom jedny kraťasy, jedny dlouhé kalhoty kvůli té motorce a kvůli tomu, kdyby byla zima, tak já jsem měla takový úplně jednoduchý sportovní legíny. Potom jedna sukně a jedny šaty, plavky, likra na surfování, to je takový tričko konkrétně na surfování. Ručník, jenom takový malej, protože u většiny ubytování jsme potom dostali ještě klasický velký ručník. Kšiltovka a sluneční brýle. A nákrčník kvůli právě zimě třeba na motorce, anebo kvůli těm výšlapům, který se dělali už docela vysoký nadmořský výšce. Potom kosmetika, a to je jenom úplně základ, opalovací krém, hřeben, hydratační krém, pasta na zuby, ale nebrala jsem si vůbec žádný make-up, což jsem věděla, že prostě nebudu používat. Základní léky, manikúra, švýcarský nožík, jeden počítač dohromady jsme si vzali, aby jsme neměli prostě zbytečně moc jak drahých věcí kvůli nějakému riziku třeba krádeže nebo tak. A taky kvůli tomu, že jsme věděli, že tolik práce na té dovolené mít jakoby nebudeme, že nám jeden počítač stačil. No a potom já jsem měla ještě docela dost techniky. A to jsem měla vlastně jeden foťák, dva objektivy, drona, nabíječky na všechno tohle, externí nabíječku, baterku jakoby na světlo, adaptéry do zásuvky, no a potom už jenom doklady,
platební karty, peněženka. No a věc, která nám docela dost ulehčila, byla čtečka knížek, protože my jsme věděli, že budeme si chtít prostě odpočívat a číst, ale knížky jsou strašně těžké samozřejmě a věděli jsme, že jich budeme chtít přečíst třeba 2 až 3, já jsem nakonec přečetla 2. A to, co fakt pomohlo, byla čtečka. Já jsem si půjčila čtečku od taťky, který si ji koupil k Vánocům a rovnou mi ji půjčil, takže teďka mu ji hnedka vrátím a bude si moct číst i on. A byla to fakt super, super věc, co jsme mohli udělat, protože já vám to ukážu. Ta čtečka je jenom takhle velká, takhle plochá a krásně se z ní četlo. Takže i když já nedám dopustit na reální knížky a čtení z papíru, tak tohle se fakt na to cestování vyplatilo. Další věc, co nám došla, byla ta, že kdybychom měli hodně věcí, tak se prostě stane to, že dejme tomu, že bychom měli 10 triček. Stane se to, že vy těch 10 triček vždycky táhnete v baťohu sebou, ale třeba týden je nosíte, takže máte, dejme tomu, 7 špinavých triček a 3 čistý, a vy vlastně úplně zbytečně taháte na zádech 7 triček, které jsou špinavý a vy si je nemůžete oblíct. Takže jsou prostě jenom zbytečný náklad. A máte 3, které můžete nosit, a až potom, když všech 10 zašpiníte, tak si je přeperete. My jsme se rozhodli, že těch triček budeme mít jenom 5, což jsme teda nakonec dodrželi. A v tu chvíli jsme sice byli nuceni častěji si je přepírat, buď v ruce, anebo na střídance bylo úplně vlastně jednoduchý nechat si je vyprat v nějaký jako službě. Takže jsme vlastně měli mnohem častěji čistý a použitelný trička a mnohem menší jako hmotnost toho našeho baťohu, jestli to takhle můžu podat, abyste to pochopili. Teďka ještě ke konkrétním věcím, které vám můžou ještě trošičku pomoct. Já jsem si sebou jako ty jedny šaty, které jsem si mohla vzít, vzala tyhle ty kostkované šaty, které jsou relativně dlouhé, protože jsem chtěla mít něco, co bude prostě, v čem se nebudu cítit strašně moc odhalená. Zároveň vždycky pro mě byly důležitý materiály, aby to nebyly mačkavé věci a aby byly prodyšný, aby jsem se v nich zbytečně moc nepotila. A zpátky těmhle s těm šatům. Super na nich bylo to, nebo proč jsem se rozhodla i si je vzít, je to, že jsou se zapínáním na knoflíčky vepředu a nosila jsem je docela dost často rozepnutý přes kraťasy a tričko jako vestu. Takže to byl takový variabilní kousek, který se mi fakt osvědčil. A s tím bych vám vlastně chtěla poradit to, abyste si vzali věci, které jdou vzájemně úplně jednoduše kombinovat. Nebyly to prostě žádný světový outfity, ale byly to věci, co se k sobě hodily. Byly to jednoduchý kraťasy, potom tyhle ty šaty, jedna taková květovaná sukně, no a potom 5 úplně obyčejných triček, bílý, šedý a černý barvy. No a co jsem teda vlastně měla za ten baťůžek? Já jsem měla, nebo já vám nejdřív ukážu, co měl Pierre. My jsme dostali naše baťůžky od Roxy a od Quicksilveru v rámci naší spolupráce. A Piero měl tenhle ten krásný baťoch od Quicksilveru, který byl teda strašně praktický v tom, že má úplně hrozně moc různých kapsiček a míst, který můžete využít, abyste vlastně v tom baťohu měli organizovaný pořádek. Takže tenhle ten byl skvělý. Ten má, napsala jsem si to tady konkrétně, 34 litrů. No a můj baťužek je ještě menší, ten měl 25 litrů a je to takovýhle krásný baťoch od Roxy. Já jsem si ho zamilovala už jenom kvůli tomu, jak vypadá, ale fakt se z něj stal můj nejlepší parťák. Je hrozně jako pevný a bytelný a zároveň prostě krásný, takže prostě ideální motivace na to si do něj zbalit. No ale nechci vám úplně věšet bulíky na nos, protože jsme přeci jenom měli ještě jedno malý zavazadlo. A to byl vlastně tenhle ten, určitě ho znáte, od Fjällrävenu Kanken. S tím, že já jsem z něj teda vyndala tuhle tu vložku, která tam je na záda, aby jsme ho právě mohli taky, když tak přehnout a srolovat a připnout ještě k tomu baťušku. No a měli jsme ho většinou, buď když jsme šli jenom na nějaký výlet a naše jako zavazadla jsme si nechávali v ubytování. No a nebo když jsme právě cestovali třeba tím vlakem a autobusem a letadlem a dali jsme si do něj právě na naši jako techniku a věci, co jsme se
báli nechat bez dozoru peníze, doklady, foťák, drona, počítač, čtečky a všechno tohle jsme si vlastně dali do toho baťohu. Ten jsme si nechali u sebe, u naší sedačky a ty naše zavazadla jsme potom s klidem mohli dát do zavazadlového prostoru. Super bylo právě, že se to dalo všechno takhle krásně složit. A ještě jednu věc jsem sebou měla a občas využívala, a to tuhle úplně jednoduchou ledvinku. A to právě, když jsem chtěla mít při ruce naše peníze, doklady a tyhle ty důležité věci, anebo když jsme šli večer jenom do restaurace, nebrala jsem si třeba tenkrát ani foťák a prostě jsem si jenom vzala jednoduchou ledvinku. Taky je z úplně jednoduchého materiálu, dá se složit a nezabere moc místa. Tu mi mamka koupila vlastně před odjezdem v HM-ku. No a to je vlastně jako celý. To je celá ta věda. Ale myslím si, že víc než o těch konkrétních jako věcech, to fakt bylo o tom nastavení té mysli a nastavení si vlastních priorit. Kamkoliv jsme přišli, tak se všichni strašně divili, jak to, že jsme se byli schopni zbalit jenom do takhle malých baťohů. Protože všichni měli samozřejmě obrovský krosny, anebo měli celý kufry na kolečkách. Ale my jsme po pár dnech, kdy jsme z toho byli fakt nadšený, už byli spíš překvapený z toho, kolik věcí lidi vůbec tahají sebou a že jim to za to stojí. Fakt to bylo o tom nastavit si to v hlavě, nastavit si priority toho, že jako nechceme, aby nás ty věci ovládaly, ale aby jsme my byli pánem toho, co sebou máme a jaký věci prostě vlastníme. A nastavit si ty priority, že bylo mnohem důležitější být mobilní a nemít strašně těžký baťohy naproti, jako oproti tomu být krásný a mít úžasný outfity. To prostě na téhle dovolené důležitý nebylo. A bylo to svým způsobem strašně osvobozující. Já jsem potom vlastně už po tom měsíci, jako přiznávám, že jsem se těšila na to, až si vezmu něco jiného, až si vezmu nějaký svoje oblíbené šaty, anebo si vezmu nějaký hezký svetr, protože tam fakt už bylo strašný vedro. Ale když jsem přijela domů a podívala jsem se do vlastní skříně, kolik oblečení mám, tak jsem se normálně naprosto zhrozila. A vlastně mi přišlo úplně šílený, že kdybych se do té skříně předtím nepodívala a potom měsíci by se mě třeba někdo zeptal, ať vyjmenuju svoje oblečení, tak bych zdaleka nebyla schopná to vyjmenovat. A to jsem si vlastně nedávno to oblečení hodně protřídila po tom, co jsem četla knížku Zázračný úklid od Marie Kondo o tom právě, jak je zbytečný mít zakrámovaný život věcma, ale je důležitý si ty věci jako utřídit a mít jenom ty věci, co chcete mít a co vám dělají radost. Takže jsem si myslela, že vlastně tohle to už mám, že už mám věcí jenom tak akorát, ale teďka jsem zjistila, že mám možná věcí pořád ještě hodně a těším se, že si o víkendu ještě znova budu protřizovat šatník a i věci tady doma. A nechci být jako nějaký extrémista, chtěla bych vám i předat to, abyste si to každý udělal tak, jak vy chcete a jak vám je příjemný. Ale ve finále jsem prostě zjistila, že ke štěstí člověk ty věci nepotřebuje. A když si nechá jenom ty věci, co má fakt rád, tak je vlastně, nebo aspoň já, jsem šťastnější. Tak na závěr asi takový shrnutí. Já jsem se toho, že budu mít tak málo věcí, fakt bála. No ale nakonec jsem zjistila, že to bylo možná to nejlepší, co jsem mohla udělat, protože mě to udělalo fakt šťastnou a pomohlo mi to si tu dovolenou ještě líp užít. Bez těch věcí. A budu moc ráda, když mi dáte vědět do komentářů, jestli jste někdy něco takového taky zkoušeli, nebo jestli to je pro vás třeba naprosto normální a já jsem jenom najednou měla pocit, že jsem objevila Ameriku, a nebo co si o tom vlastně vymyslíte. Budu moc ráda za vaše komentáře a uvidíme se příští týden u vlogu ze Srí Lanky, na který se strašně těším a doufám, že se na něj mrknete, protože si myslím, že tam bude spoustu zajímavých zážitků a bude to zase pohled na úplně jinou kulturu a jinou zemi. Tak jo, tak se mějte krásně a no, uvidíme se u příštího videa. Ahoj!